Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nebo i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o kauzách a malérech současné vládní koalice a jejich politiků, o srovnání cen zboží mezi Českou republikou a okolními zeměmi, o hromadných žalobách, ale také o tom, že by staří lidé nesměli jít k volbám a ve dvojím metru to bude o principu kolektivní viny. Jdeme na to. Tak a aktuality z minulého týdne začnu souborem všech těch průšvihů, průserů, malérů a kaus, které má naše vládní pětikoalice. A věmu vemu to fakt jako v rychlosti, protože toho je hodně. Tak, setkání ministra spravedlnosti s panem Nejedlým. Tak to byla první taková záležitost. Já jsem poprvé to objevil, když jsem si přečetl tweet Pavla Blaška, čímž tomu podle mě už od začátku dal korunu. Já mám ho tady přečtu, jo, protože nevím, jestli to myslí vážně. Včera jsem se ve večerních hodinách bez předchozí domluvy nacházel poblíž mého pražského bydliště ve stejné restauraci jako Martin Nejedlí s rodinou a jeho známými, které jsem neznal. Vzhledem k nevýdané bouřce, v jejímž průběhu nebylo možné restauraci opustit, jsem si přisedl k jejich stolu. Počas se objevili redaktoři, po čase se objevili redaktoři seznam zprávy, Jelínková a Valášek snažili se zjišťovat, co dělám v jedné restauraci s panem Nejedlým. Bylo to tak, jak popisuji. Sděluji to proto, že chci předít jakýmkoliv konspiračním smyšlenkám. Žádná konspirace se na veřejném místě za přítomnosti desítek ostatních hostů e, restaurace skutečně nekonala. Tak, já jsem na to původně reagoval tím, že jsem vůbec nechápal, o co jde. E, jsou tam, je tam několik jako momentů, že se schová před deštěm, zároveň ale bydlí za rohem, jo, tak to by mohl klidně tam proběhnout, zároveň tam zůstane pět hodin, prostě spousta jakoby zvláštností. Nicméně já upřímně nechci být politik, který okamžitě, jako opoziční politik, který okamžitě jde do protiútoku a začne tady vybízet k tomu, aby jsme organizovali demonstrace nebo rezignace ministra, celé vlády a podobně. Protože si dovedu představit jeden úhel pohledu, že je tam něco tajně skutečně dojednával s Martinem Nejdlím, tak to nebude dělat ve veřejném prostoru. Takže jsem se jál tohle komentovat spíše sarkasticky, ironicky. Takže nejdřív jsem napsal, že v Brně sněžilo a v Praze pršelo. Což jako si myslím, že to popisuje tu situaci kolem těch kaus brněnské primátorky a teďka tohle z toho setkání. Musím se přiznat, že se to u mě zlomilo v momentě, kdy jsem navnímal nulovou toleranci ODS, která to odpoledne, kdy se tady probírala tato kauza, tak místo, aby se k tomu nějak postavili, tak dali tweet, jakože haha, hrozně vtipný, kde srovnali to, že Andrej Babiš řeší víčka na Coca-Cole, naproti tomu Petr Fiala řeší skutečně podstatné věci v Evropské unii. A že to je jakoby vidět, poznáte rozdíl, otázka tam byla. A tam jsem se fakt jakoby naštval, protože tohle prostě. Ať už to je nešikovný, šikovný, ať už se k tomu postavil jakkoliv to vysvětlení, je fakt absurdní. Tak tohle je věc, která si zaslouží nějakou komunikaci minimálně ke svým voličům. Ne, tam zase jako strčit babiše, nějaký obrázky, vtípky meme a, a tak dále. Takže tam mě to jakoby naštvalo, že jsem viděl tu nulovou e, sebereflexi ODS a já se k, k té nulové sebereflexi obecně vládních politiků dneska opakovaně ještě dostanu. Co mě tam zaujalo a do budoucna to budu sledovat, je také to, že si pamatujete, že Piráti přece hlasovali na svém Pirátském fóru o, o tom, že Pavel Blažek škodí, škodí vládě, škodí ministerstvu spravedlnosti, že by tam neměl být. To hlasování takhle prošlo, oni udělali ty, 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 sešli se s premiérem a nic se nestalo. Tak mě taky zajímá, jestli teda budou hlasovat znovu, a znovu se tady odehraje to divadlo. A proto já nemám silná slova. Protože tady vidíte, oni mají silná slova, dokonce o tom hlasují, mají to černé na bílém. Minister spravedlnosti škodí, si odhlasují. No, ale zůstávají vládní stranou, tak přijde vám to normální. Tak tady máte článek, který o tom vyšel. Tady jsem našel i další články, protože to, to bylo všude to je z pět kaus ministra Blaška, setkání s Nejedlým, vydání ruského podnikatele i manželka, exekutorka. Tak, můžete se na to podívat, my jdeme dál. Pokračování kauzy do Zimetr. 500 tisíc pro Gazdíka a NEP. E, nic mi nebylo slíbeno a ta částka taky nesouhlasí, kdybych to měl nějakým způsobem parafrázovat. Vazby skupiny kolem Michala Redla na vládní hnutí stan, jo, aby to nebylo jenom o ODS, byly podle policie hlubší, než vedení strany připouštělo. Deník N prostudoval dokumenty, v nichž kriminalisté tvrdí, že Redl měl úzké vztahy s Petrem Gazdíkem, připomněl, že to byl ministr školství, nebo Stanislavem Polčákem, to je europoslanec, a že hnutí i financoval. Na základě těchto materiálů také popisujeme, proč soud vyšetřovatelům povolil monitorovat mobil tehdejšího ministra školství. Takže jaké to asi e, bylo, když policie monitorovala telefon ministra školství. A jaký je výsledek? Vyšlo to v deníku N, konec konců ten odkaz tady máte, ale dále jsem to v jiných médiích nezaznamenal. Jo, takže jenom si tak jako dovedu představit, co by se dělo, kdyby to probublalo na někoho s ano. Tak aspoň já vám to tady v tom pořadu dvojí metr budu připomínat. Třetí. Odstoupení Roberta Fremra. On tou rezignací vyřešil ten rébus, kdo má zodpovědnost za to, že tam vůbec byl nominován, jestli tedy prezident nebo senátoři, že si to neprostudovali a odhlasovali ho. Ale ta debata o tom, jak se dívat na minulost, tak ta tím samozřejmě neskončila. Za mě je to už několikará rezignace, já jsem to komentoval v televizi, která vlastně smívá tu zodpovědnost toho politika který buď člověka nominoval, nebo by měl někoho odvolat a neodvolá, nemá k tomu odvahu. Jo. Tady on, cituju, vzdávám se nominace na ústavního soudce, chci zdůraznit, že jsem k tomu dospěl sám. Nikdo mě nenutil, nevím, proč tam takhle zdůrazňuje, to mám vždycky pocit, že je vždycky opačně, když tam někdo takhle tohle to zdůrazňuje. Konzultoval jsem to s panem prezidentem a mé rozhodnutí akceptoval, uvedl soudce Robert Fremer. Tak, zajímavé je teda, že, to už jsem komentoval minule, že se říká, že jsou to nové informace, znovu opakuju, jsou to 35 let staré informace, 35 let staré události. A teď najednou probublali. Prezident to nevěděl, senátoři to nevěděli, jeho poradci to nevěděli, nikdo to nevěděl. Tak mě jako zajímá, když se teda nehodí jako na ústavního soudce, jestli teda dál zůstane místo předsedu Vrchního soudu. Jakože tam to nevadí, tam to vadí. Samé otázky. My jdeme dál. Máme tady další odstoupení, jak jsem teda o tom teďka mluvil, a to je odstoupení ředitele IKEMu, kterou nejprve ministr Válek hájil úplně do bezvědomí, načeš tedy prohlásil, a teďka tady budu citovat zase odkaz, minister zdravotnictví vlastním Válek přijal rezignaci Michala Stiborka na pozici ředitele IKEM. Válek v pátek oznámil, že mu Stiborek rezignaci sám nabídl, vidíte, předtím. Nominant na ústavního sou, soudce nabídl, nebo odešel, nebo rezignoval, nechtěl tu funkci. Teďka tady pan ředitel. Kdyby to neudělal, ministr by ho i tak odvolal, řekl i dnes mluvčí ministerstva Ondřej Jakob. Petr Fiala toto označil za správné řešení. No tak já jenom připomenu, že ještě před pár dny pan minister říkal, že pan Stiborek má jednu z nejvyšších prověrek NBU. A tudíž, že je všechno v pořádku, že by přece NBU tam nepustilo jakoby někoho, kdo má za sebou nějaká takováhle podezření, která vyšla zase v médiích najevo. No, nakonec se po pár dnech zjistilo, že nemá tu nejvyšší, ale tu nejnižší, tu základní prověrku. Takže pan minister buď dělal, nebo měl špatné informace, nebo si je neověřil. Mimochodem, vůbec nechápu, jak tam došlo k té komunikaci, jak si může někdo splíst tu základní prověrku, což je důvěrné, pokud vím, a přísně tajné, to je úplně nebe a dudy, vůbec to nechápu. Ale kromě toho všeho, to jak si znevěrohodňuje NBU. Tak, takže to máme tady další takovou záležitost. Což mi připomíná, že pan ministr teďka obecně pedlí, minister Válek, protože oni stále chybí antibiotika, některé léky, jako třeba Endiaron, a on opět s tou empatí sobě vlastní prohlásil. Penicilin na trhu je v dostatečné množství. S ohledem na současnou míru nemocnosti je dostatek antibiotik. Rozhodně nemohu souhlasit s tím, že penicilin není. Někdy stačí jen obejít více míst. Což mi připomnělo citaci, kterou jsem si našel z minula, kdy on tak jako empaticky prohlásil, pokud Obvoláte 100 lékáren, určitě narazíte na řadu společností, kde bude k dostání. A tam se tenkrát to jednalo o, o nějaké jiné léky, které také chyběly. Takže pan minister perlí s Ikemem, s ředitelem i s nedostatkem léků. Jdeme dál. Danuše Nerudová se stará, stala lídrem kandidátky STAN do Evropského parlamentu. To tady mám v kategorii aktuality, nikoli v kategorii malérů, já jí k tomu blahopřeju. Ona říká, rozhodla jsem se ucházet o pozici lídrině hnutí ve volbách do Evropského parlamentu. Máme společnou celou řadu témat, tak mě třeba bude zajímat, jak se do budoucna vyjádří právě třeba k tomu dozimetru, o kterém jsem mluvil před pár minutami. Co mě ale zaujalo a proč tady o tom hovořím v této, při této příležitosti, je, že vlastně okamžitě po tomto oznámení udělal rozhovor pro hospodářské noviny s Petrem Honzejkem. Ale jenom připomenu, že s Petrem Honzejkem ona dělávala podcast. Takže ona s redaktorem ještě jakoby vlastně nebyla politicky exponovaná, nebyla to kandidátka. Tak dělala podcast a pak s tím samým redaktorem začne dělat rozhovor. Takže si můžeme myslet o tom, jakým způsobem to bylo objektivní a jak razantní otázky pan redaktor jí položil. Když se pak podíváte na ten rozhovor, tak po těch všech malérech a kauzách, které jsem tady výčtově vám řekl, a to nejsou všechny, tak v tom rozhovoru ona zmínila sedmkrát jméno Andrej Babiš a Petr Honzejk pětkrát. Takže v tom rozhovoru se objevilo jméno Andrej Babiš, což je opoziční politik, dvanáctkrát. V době, kdy tady každý den řešíme nějaký problém, průser, průšvih, malér. Tak dvanáctkrát tam zazní jméno opozičního politika. To je prostě vidět, jakým způsobem, jakým způsobem e, ti politici i ti noví, kteří dostupují, jak se na to nahlížejí. Tak a teď my jdeme dál. Návrat k vládním opatřením. Rušení pošt, finančních úřadů, policejních služeben, výzkumných ústavů a nově se budou rušit úřady práce, respektive propouštět. Takže na jednu stranu stát Plánuje zvyšování daní, o tom teďka tady soustavně se hovoří, zvyšuje se počet úředníků na ministerstvech, počet různých politických náměstků a těchhle z těch lidí, poradců a tak dále. Na druhou stranu se ubírají kvalita těch služeb. Jo, zavírají se pošty, propouští se lidé a podobně. Takže můj základní dotaz je, opravdu je štíhlý stát to, že počet úředníků na ministerstvech roste, zatímco počet lidí i počet těch úředníků, když tě je takhle budeme nazývat, nebo zaměstnanců, kteří jsou v kontaktu s veřejností, s lidmi, tak naopak klesá. Tohle to je ta cesta. Neměl by to být obráceně. Počet lidí na ministerstvech by, mělo, by, měli, by měl klesnout. Stejně tak jako počet ministrů, náměstků, má to začít ze zhora ale počet lidí, kteří jsou v kontaktu s lidmi, tak tam by se to nemělo podle mého názoru měnit, když chceme od těch lidí vybrat vyšší daně. No a k tomu mám tady krásný obrázek, jak se točíme v kruhu. Takže geniální řešení ministrů této vlády. Takže Vítra Kušan v březnu 2023. Propuštění zaměstnanci České pošty najdou práci na úřadech práce. No a teď... Marian Jurečka, v srpnu roku 2023 propustíme několik set lidí z úřadu práce. Část jejich práce převezmou lidé na České poště. To už to, to, to jsme se fakt zbláznili. Oni si, no, to, to je normální ping-pong. Oni se takhle hrají s těmi lidmi na České poště, na úřadech práce. Mimochodem, je, abych to nazval kastrace úřadu práce, kde... Je, Marian Jurečka jim neustále přidává nové a nové agendy a povinnosti a zároveň, je, zároveň ty lidi bude propouštět, je, je neuvěřitelná. Už se o tom xkrát psalo, že tam dochází k pracovnímu přetížení. Ty platy tam také nejsou vysoké, o tom jsem tady hovořil minule. Že oni pobírají dávky, které sami pak kontrolují, že budou kontrolovat sami sebe. Takže tady k tomu připomínka článek zaměstnanci z aktuálně CZ. Zaměstnanci úřadu práce se bouří proti kvůli přetížení. Skolabuje výplata, výplata dávek. Varují. I přesto se bude propouštět. Takže na ministerstvech to bopná a na České poše a na úřadu práce se propouští. Tak. A na, nakonec opět minister práce a sociálních věcí. Když už je to léto, tak jsem zaznamenal, jak se vyfotil Dal fotku na sociální sítě ve svém oblíbeném kombajnu. Tady to máte. Práce, u které si člověk vyčistí hlavu. Letošní žně nejsou vůbec jednoduché. Počasí letos všem zemědělcům dělá vrázky na čele. Tak všem přeji, aby v příštích dnech, pokud ještě nemají hotovo, dobře zvládli dokončit letošní žně a dobře založili úrodu na příští rok. Tak, perfektní. Já bych s tím obecně neměl problém. Tady jsem našel nějakou reakci na to. Například Milan K. píše místo, aby řešil pozdní výplaty sociálních eh, sociálního. A přetížené úřady, on musí čistit hlavu v kombajnu. Tak, tak jde o ten kontext. Přesně ten pán to tam jako napsal. Tady zrovna v, těch, v té agendě MPSV je jedna jeden malér za druhým. Jo? Jedna záležitost za druhou, kterou by měl ministr řešit, on se prohání v kombajnu, fotí se u toho a dobře, beru je léto, je, každý máme nějakou svoji zábavu. Ale když se na to podíváme ještě z jiného úhlu pohledu, tak je tam zajímavý jeden kontext. A to je, komu skutečně patří ten kombajn, v kterém se pan Jurečka prohání. On totiž v tom zemědělství podnikal. A teďka tam podniká, pokud vím, jeho manželka. Takže na jednu stranu se tady prohání od rána do večera Babiš, i přestože všechny ty své aktivity podnikatelské převedl do svěřenských fondů, a na straně druhé vlastně se tady jakoby tohleto nechává ve vzduchu. Jak, jak to teda je? On se teda prohání jakoby ve svém, nebo to měl půjčený, nebo... Je, a obecně to spíš, to, to je jedno, to je jako ilustrační fotka, ilustrační nějaká událost. To, že on to převedl, já jsem si našel v oboru rostlinná živočišná výroba, to převedla na manželku, našel jsem na justici.cz nějakou společnost Juronka SRO. Tak to, že to převedl na svoji manželku, je teda v pořádku, rozumím tomu. I přesto, že on ve vládě rozhoduje o dotacích na zemědělce a na zemědělství. Tak to v pořádku je. Takže na manželky, na, na příbuzný je to možný, na svěřenské fondy ne. Jo? Já jen já potřebuji pochopit ten princip. Jo? Jestli, jestli tohle je teda čistý a jestli proč se o tomhle tom nemluví. Jo, protože by to byl dobrý jakoby návod, aby úspěšní lidé teda šli do politiky, podnikatele, převedli to na manželky. De facto to fakt dále jakoby řídili, ale byli jako de jure v pohodě, jo, jako to je ten návod, nebo tady zase bude nějaký dvojí metr, že u někoho to sledoval budem, u, u nikoho ne, v zemědělství to nevadí, u vlastnictví médií to vadí. Jo, potřeboval by vědět, jak na to, takže taková jedna fotka s kombajnem, podívejte, kolik toho prozradila, tak. A my těch malerů už máme dost, a my jdeme na ochranu spotřebitele. A začneme slibovaným porovnáním cen mezi tím, co platíme my jako čeští spotřebitelé, a co se platí v okolních a dalších zemích. Tady vidíte odkaz na článek, který vyšel v právu a na novinkách. Kde právo porovnalo některé ceny stejných stejný výrobků, o to tam jde, stejných výrobků. A víte, že to často proběhlo v minulosti u potravin, kromě kvality i, i ceny. Tak tady právo to porovnalo u škody auto, Ikea a drogerie DM. No a dopadli jsme e, takhle, nedopadli jsme dobře, aby teda nebyl vulgární. To je třeba Octavii e, Ambition s motorem 1.5 TSI, pořídíte v Česku za od 679 tisíc v Polsku o 50 tisíc levněji. Například v provedení kombi je ten rozdíl dokonce 70 tisíc. IKEA prodává dvoumístnou rozkládací pohovku Vimle v Česku za 25 590, v Polsku v přepočtu za 20 196. Pak tam nějaké další. Rozkládací postel s dvěma zásuvkami Hemnes v Česku 13 970, v Polsku 11 449. V tom prvním případě to bylo o 5,5 tisíce méně, tady v tomhle tom o 2000 tisíce méně. Když pak projedete ten článek, tak tam máte další příklady drogistické věci. Tady 100 gramů dětské výživy v Česku 65, 80 v Polsku 43, 60 ústní voda půlitrovém balení stojí v Česku, to jsme teďka u, u té démky 129 korun, na Slovensku 80, v Polsku 71, a to je skoro polovina. Eh, pak je tam i na konci krásná tabulka toho, jak vlastně ty stejné věci stojí u nás v Polsku, na Slovensku, v Německu. Jenom v Německu, ty, když se podíváte pak do té tabulky, tak jsou ty čísla, eh, ty ceny podobné, jenom ta kupní síla je tam násobně někde jinde. Takže tam, kde ta kupní síla je podobná jako u nás, tak jsou ty ceny e, mnohem nižší. Jo? Takže tam najdete na konci srovnání. E, Drogerie, IKEA a automobil Škoda. Já, mě to trochu připomíná, no trochu hodně mi to připomíná, vlastně můj začátek s bankovními poplatky, kdy mi tenkrát totiž vadil přesně tenhle ten princip. Jak to, že se u nás platí bankovní poplatky, které se neplatí v zemích, kde sídlí ty mateřské banky. Takže oni tam, kde mají sídlo, tak tam je neplatí, ale tam, kde mají svoje dcery v České republice, tak tady je od těch klientů, kteří jsou ale chudší, když bychom to měli přepočítat, tak tam je vybírají. Proto já jsem zahájil tu svou aktivitu bankovní poplatky.com. A ty poplatky se vrací, budu v tom pokračovat. Ale je krásné vědět, že to není jenom o bankovních poplatcích, je to vlastně jakoby napříč. Za mě jedna z rád není to absolutní rada, samozřejmě někdy se tomu nevyhneme je takzvaná volba nohou. To znamená, nelíbí se mi to, je to drahé, prostě to nebudu kupovat za každou cenu. Nebudu to kupovat za každou cenu, protože pak ti obchodníci nemají vůbec důvod, aby ty ceny snížili. Dokud my jako čeští klienti budeme ochotní tyhle ty ceny za auto, za nábytek, já nevím, za to za všechno platit, značkové oblečení třeba, tak dokud to budeme ochotní vydat, tak ty ceny dolů prostě nepůjdou. Takže volba nohou. Jdeme dál. Hromadné žaloby. Vláda minulý týden schválila Institut hromadných žalob. Ministr Pavel Blažek k tomu řekl, návrh zákona je vystaven na minimalistické úpravě. Předpis je omezen pouze na vymáhání práv spotřebitelů. Podání žaloby je oprávněn jen etablovaná a předem prověřená nezisková organizace, která je zapsána na seznamu vedeném Evropskou komisí, informoval ministr. Tak, mimochodem, já bych ho kritizoval, pana ministra, více za ty hromadné žaloby než za tu schůzku. Já tam chci do té politiky vrátit tu věcnost. Ne to, že se navzájem budeme pronásledovat, kdo se s kým schází, a někdo bude mít štěstí, že zrovna nebyl vyfocený a někdo s někým bude jezdit na dovolené, a, a, a bude to, a, a přitom to vlastně bude utajené. Jo, to, to prostě to, o, tom ta politika, o tom ta politika není. Ne, já jestli něco teďka vyčítám eh, Pavlovi Blaškovi, tak je to to, v jaké podobě poslal ten zákon řešící hromadná řízení, institut hromadných žalob, tak v jaké podobě to poslal do poslanecké sněmovny. Protože je to vykoštěné. Je to vykoštěné, já se detailně o tom budu bavit eh, někdy v příštích dílech, až to skutečně budeme projednávat v poslanecké sněmovně. Za prvé, tam úplně z toho vypadl ten princip je opt-in, opt-out, jestli se tady do toho musíte přihlásit, nebo jste tam automaticky. A musíte se aktivně odhlásit, byste nechtěli. Já jsem obecně od začátku pro princip opt-inu. Opt, out, opt to znamená aktivně se přihlásit do toho, aby ten spotřebitel byl aktivní, aby znal svoje práva, bojoval za ně. S jednou výjimkou, a to je, když, když se jedná o bagatelní škodu, řekněme výše tisíc korun tak do té, tam bych byl klidně pro opt-out, znamená, že jsou tam všichni automaticky. A museli byste se aktivně odhlásit. Tam z toho úplně vypadlo. Co je ještě ale horší, a to mě fakt vadí, je, je že tam vůbec není řešený princip financování těch hromadných žalob. To znamená, ty neziskové organizace, o kterých mluví pan ministr, tak e, tak těch je tady pár, které by se do toho mohly pustit, které mají nějakou minulost, které mají nějaké zázemí, právníky, celostátní působnost, typově člověk v tísni, D-test, asociace občanských poraden. Ale v momentě, kdy, kdy, to financování je na vodě, oni do toho prostě nepůjdou. Prostě do toho nepůjdou. To znamená, že výsledkem je, že to, co my máme v poslanecké sněmovně, tak de jure, my budeme mít čárku a, a splněnou povinnost ve vztahu k Evropské unii. Máme hromadné žaloby, ale de facto se vůbec nebudou využívat. To znamená, takhle ne. To bych vyčetl panu ministrovi a ministerstvu víc než nějaký jeho schůzky a, e, nějaké jeho schůzky e, a schovávání se před deštěm. Tak poslední téma je, že Český telekomunikační úřad ČTU bude mít novou agendu, bude nově dohlížet na digitální ekonomiku byl totiž pověřen rolí Národního koordinátora digitálních služeb. Jo? Národní koordinátor digitálních služeb. Koncepci má zajistit jednotný dohled nad novými evropskými předpisy. Minulou středu to schválila vláda. Mimo jiné, podle některých odborníků se zpřísní pravidla pro online reklamu a odpovědnost za odstraňování, pozor, to už je důležité, za odstraňování nezákonného a škodlivého, někdy dezinformačního obsahu na internetu. Takže ČTU najednou bude muset řešit i jiné věci. Já to tady uvádím proto, protože víte, že ty mimosoudní orgány, jako je finanční arbitr ČTU, Eru, že se jim věnují, oni nemají tolik prostředků, které by mít měli, ta agenda se na ně hrne permanentně, ale Počet zaměstnanců tomu neodpovídá, neroste ani rozpočet, ani počet zaměstnanců. Takže já se pak obávám, že to vlastně se obrátí proti spotřebitelům. Takže ČTU bude najednou řešit novou agendu, fakt jsem zvědavý, jak se s tím popasuje, ale jakým způsobem bude dál chránit ty spotřebitele v tom, kde to má dělat dneska ČTU. To znamená, tedy ten, zejména tedy ten kontakt s mobilními operátory, stejně tak jako u, u ERu je to, u boys Energošmajdy. Takže je potřeba někdy o tom jakoby přemýšlet trochu do hloubky. To znamená jakoby přehazovat tam další a další povinnosti, bez toho, aby tam se tomu v té praxi, v tom terénu, nebo jen o úřednicích, mluvím o tom terénu, věnovalo více lidí. Tak nakonec může být i protispotřebitelské opatření, protože ti spotřebitelé pak nebudou efektivně chráněni. Tak, a my jdeme dál. Rubriku politická hyperkorektnost tentokrát vyplním politickou nekorektností. Úplně neuvěřitelnou. To, co vám teďka přečtu, tak mě fakt jako zvedlo ze židle. To je neuvěřitelný. Jakýsi Jaroslav Král v zásadě vlastně napsal, že by staří lidé neměli volit. Takže všichni mají mít na všechno práva, kromě starých lidí, když to fakt jako hodně schrnu. Nejdřív si pojďme ho představit, jak on sám sebe popisuje. To jsem tam našel u té jeho fotky. Jsem liberál, feminista, fanoušek Marbelu, ekologicky odpovědný člověk a občas srdcem aktivista. Věřím, že každý má právo na stejnou příležitost bez ohledu na pohlaví, rasu, náboženství nebo sexuální orientaci. Jsem velký zastánce. Ochrany životního prostředí a věřím, že každý má odpovědnost chránit planetu pro budoucí generace. Tam je zaujala zejména ta věta, že má, každý má právo na stejnou příležitost bez ohledu na pohlaví, rasu, náboženství nebo sexuální orientaci. Doplnil bych, kromě věku. V momentě, kdy jste starší nebo staří, tak na to právo nemáte. Tečka. To je úplně blázen. To, to, jako, to musím říct, že to je. To, něco tak hnusného jsem tady dlouho nečetl. Ten, titul, ten název toho článku, který by tady neradši ani vůbec nedával ten odkaz, ale pro ten kontext, co tam dám, se jmenuje Konec gerontokracie. Proč omezit volební právo seniorů? Takže tenhle ten liberál, který uznává právo bez ohledu na nic, nebo na všechno, tak ale se začne ve svém článku vymezovat vůči starším lidem pár citací. V současnosti bývají nejsilnější skupinou navštěvující volební místnosti seniori, kteří tvoří více než třetinu všech hlasů. Už jen po této prvotní větě vám jistě docvakne, kam výtrvané a jak je to s tou spravedlností voleb. No tak, tak za prvé, tak, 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 ať ti ostatní chodí víc, tak a jsou zodpovědnější, ať chodí k volbám. Takže někdo nechodí k volbám, starší lidé chodí k volbám a proto budou trestat ty starší lidi. Jo, rozumím tomu správně protože ty ostatní jsou líní a nejdou k volbám, nebo nemají zájem, nechtějí svobodně se rozhodnout. Blázen. Na absurditě této situace přidává, že často tato věková skupina rozhoduje o věcech, které se jich již vůbec nebudou týkat a kterým ani nerozumí, protože doba letí dopředu raketovým tempem. A to vůbec nemluvím o špatném přístupu k informacím a velkému sklonu podlehnout dezinformaci. Třeba například, když jim přijde do schránky osobní dopis od pana Babiše nebo pravicových populistů. No tady to máme. Takže tahle věková skupina rozhoduje o věcech, které se jich nebudou týkat, takže zemřou za chvilku, kterým nerozumí. Aha, takže ty ostatní věkové kategorie všemu rozumí. A problém je v tom, že prostě chodí do schránek dopisy Andreje Babiše a pravicových populistů. To, že tam chodí i jiné materiály volební, je ale teda asi v pořádku, protože ty tam e, tenhle ten člověk vůbec nezmiňuje. Poslední citace, už bych se pak z toho pozvracel. Velké množství seniorů už si uvědomuje, že většiny věcí, o kterých se v kampani mluví, se nedožijí. To tam fakt napsal. A bohužel už často ani nejsou mentálně natolik ve formě, aby dokázali přemýšlet, co bude pro jejich potomky dobré. A zaměřují se na svůj vlastní aktuální blahobyt. No, logicky, oni celý život pracovali, celý život pracovali. To, co tady vybudovali, tak vybudovali, když tady král ještě ani nebyl na světě. Oni to vybudovali, a teď logicky jsou v důchodu, odpočívají a <laughs> aktuální blahobyt. No a chtějí mít nějaký blahobyt. Oni 40 let, často i více. Pracovali. Pak je tady, jak z toho ven, určena nějaká minimální věková hranice. Vtipný je, jak se to snaží ještě relativizovat, vůbec nepochybuji, že po světě chodí určité množství elegantních babiček, to je jedna urážka za druhou, které jsou při vědomí elegantní, takže jsou i neelegantní, ne ne tak ty neelegantní pustíme, ty neelegantní babičky nepustíme k volbám, které jsou při vědomí, jak to bude zkoušet, Jdou s dobou, mají všeobecný přehled a mimořádně vyvinuté kritické myšlení, ale ruku na srdce není jich moc. To je normální magor, tohleto. To je normální magor. Takže my tady v době politické hyperkorektnosti, kdy nemůžeme ani pomalu říct muž-žena, tak tady normálně frajer dá komentář, komentář, který vyjde na seznamu, že staří lidé nemají jít k volbám. To je úplně neuvěřitelný. To je fakt jako neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. Takhle začínají přesně fašistický, e, e, ty momenty. To je přesně ono. Fajn tak proč podle věku? Dobře. Tak proč to neuděláme třeba podle toho, kdo platí daně. Kdo platí daně, ať volí, platí nebo platil. A ty, kdo neplatí, tak e, nebo neplatil, nebo neplatí, tak volit prostě nebude. Čímž pádem někteří, kteří studují vysokou školu a nechodí třeba na brigády tak budou volit nebo to 18, ale později. Co vy na to? Jo, tak pojďme. Tak takových kritérií tady vymyslíte spoustu, ale to je začátek, začátek prostě těch fašistických, v tomhle tom, nacistických, jako, jako nacisty ideologií tohle. A budu omezovat jednotlivé skupiny. V době, kdy tady přes tu politickou hyperkorektnost se tady šíří neuvěřitelné věci. A jak říkám, vy pomalu už dneska neplatí vůbec nic, všechno se relativizuje, všichni mají na všechno práva. A ten neúplně v kontrastu s tím, je tady pan král. No, myslel jsem, že to je výjimka. Já jsem to komentoval na Twitteru a tam mě nějací lidé e, vlastně vyvedli z omylu. Takže to moje naštvání je dvojnásobný. Protože mi tam někdo poslal tweet, který už je prý údajně vymazán, ale opravdu tam byl, tady ho máte, Marek Gajoš, který je TOP 09, člen TOP 09. Podle posledního průzkumu 65% důchodců volí ano. Jednoduše tedy, pokud nepůjdou volit důchodci, tak Babiš nebude mít téměř žádné hlasy. Tímto vyzývám vládu, aby zavedla věkový strop do 70 let. Věkový strop tady měl být už dávno a je chybou, že ho nemáme. Takže kromě toho zase, že budu někoho diskriminovat z hlediska věku, to je neskutečný, tak tam ten, ten člověk musel být opilej, tohle není možný, nebo měl nějakou lajinu, byl možná v Brně, já fakt nevím, fakt jsem jako naštvaný. Tak vlastně on, on tam i prozradí. Protože volí ano, tak je potřeba je omezit. A to fakt jako tohle, nikdo nevidí, to jsme se úplně z, jako, zma, jako pomátli, ne, za mě neskutečný. Takže v rubrice politická korektnost, tyhle ty všechny prasárny a my jdeme na dvojí metr. Nezlobte se, omlouvám se na ty výrazy, nemohl jsem jinak. V rubrice Dvojí metr se budu teďka věnovat, jak jsem slíbil, principu kolektivní viny. Já už jsem o tom mluvil v předchozích dílech, ale musím se k tomu vrátit, protože vlastně to, že to je Dvojí metr, podtrhl přímo, aby řekl úředně, zrazítkem, přímo ministr vnitra, který říká a napsal, rozmohl se nám tu takový nešvar, že prý nemáme odsuzovat kolektivní viny vůči Ukrajincům, když sami uplatňujeme to též vůči Rusům. To je to asi v reakci na to, jak jsme o tom celá řada lidí mluvili. Tak znovu, píše on, pokud se zločinu dopustí člověk, je potrestán člověk. Pokud se zločinu dopustí stát, je potrestán stát, včetně svých občanů, jinak to nejde. No, ale takhle to tady není. Ano, ať se potrestá stát, ať se potrestá Rusko, jsou tam nějaké sankce. Z toho ale nevyplývá, že budu trestat všechny Rusy na základě národnosti. často jsou to lidé, kteří dokonce z, Ruska utekli, kteří dlouhodobě kritizují Putina. To prostě, to vůbec není vysvětlení toho, že tady se používá selektivně princip kolektivní viny. A tak jsem si tady vypomohl, aby to neopakoval, textem Vadima Petrova, který to napsal si myslím celkem přesně. Když se zločinu dopustí člověk, je potrestán člověk, když se něčeho dopustí stát, je potrestán stát, včetně svých občanů, tedy lidí. Vždy je tedy potrestán člověk. Na principu individuální viny byl postaven norimberský proces, nikoliv na principu viny kolektivní. Za válečné zločiny nebylo potrestáno Německo, ale zločinci, kteří páchali válečné zločiny nebyli odsuzováni všichni příslušníci německého národa. Na principu kolektivní viny byly pronásledováni židé jen proto, že byli židé a etnická čistka, tedy vysídlení německého obyvatelstva z Československa pro co 45 bylo uplatňování kolektivní viny. E, mimochodem, tam to měl nějaký kontext, jo? k tomu se teda vracet nebudu, ale i dneska spousta lidí o tom hovoří. O tom vysídlení, o Benešových dekretech a podobně v roce 45, po druhé světové válce, kde umřelo 60 milionů lidí. Jo. Teďka na jednou střih máme rok 2023 a titíž lidé tady normálně prostě odsuzují všechny Rusy na základě národnosti. E, takhle jednoduché to je, i když to víte, Krakuša nechápe. Končí Vadim Petrov. No, já jsem to tam nazdílel, e, myslím si, že úplně přesně to takhle ukazuje. Princip kolektivní, budu tady říkat znovu a znovu, princip kolektivní viny, je nepřijatelný vždy. Vždy je to nepřijatelné. A můžeme to odůvodňovat zleva, zprava. Prostě takhle to nefunguje. Výsledkem totiž potom bude to, že tohle z toho skutečně začnou zneužívat lidé, kteří jsou na straně jakoby Ruska, útočící Ruska nebo Putina. Jo? Kteří jsou nesnášenliví obecně k jiným eh, národnostem, k jiným etnikům. Jo? A Tady u, už jsem zaregistroval, vidíte, zároveň je to jako sarkazmus, zároveň je to ironie a zároveň už to jako začíná. Pojďme vyhostit ruské šváby s dvěma S, jo, a tam jsou všichni e, ti, kteří tady jsou původem z Ruska Aleksandr Mitrofanov, Michal Romancov, Jamela, eh, Stehlíková. To znamená, e, a už to takhle začne lítat. To si opravdu oni neuvědomují, že tím, že budou uplatňovat princip kolektivní viny, ve stejný okamžik, kdy se mu brání při jiné příležitosti, že oni tím vyvolávají v té společnosti to dmutí a začne to, za, obrátí se to proti, proti nim. Já to nechápu. Nějaký Jakub Kos mi napsal, ale Páťa si plete dvě věci, sankce vůči jedinci a sankce proti státu. To nic, on se stále snaží najít ten posvátný dvojí metr. Ano, ten dvojí metr právě je v tom, že sankce proti státu jsou v pořádku, z toho prostě nevyplývá, že budu sankcionovat všechny lidi té národnosti. To prostě to není možné. To není možné. Tak a teďka rychlé dvojí metry k aktuální situaci politické. To je to, to je to, se vrátím k tomu prvnímu tématu, k těm různým malérům a kauzám. Tam se mi teprve jenom popsal, a teď u, u ní budu ilustrovat ten dvojí metr. Takže setkání ministra spravedlnosti s panem Nejedlým. Tak tam si zkuste představit, kdyby se to stalo Marie Benešové. Zkuste si představit, co by dělalo Milion chvilek. Já jsem také to ironicky e, popsal, že Milion chvilek svolává demonstraci za 3, 2, 1 vteřiny teď, protože kolem té restaurace hodinu předtím v dvou kilometrové vzdálenosti projel Andrej Babiš. Abych jakoby ilustroval, že jsou schopni oni tam do toho jako zabudovat znova toho Babiše. Jak by milion chvilek reagovalo, kdyby se s Martinem Nejdlím setkala Marie Benešová? Jo? Takže mě tam jde o ten dvojí metr, jak se na to někteří mimo politiku, mimo politiku dívají. Pokračování kauzy dozimetr a stan, tak to vyšlo jenom v denníku N, nikde jinde. Zase zkuste si představit, že by v tom lítali, že by že by mobil ministra za ano byl odposloucháván. Tak to by bylo všude a za náma běhaly kamery ze 168 hodin a z reportéru. Jo. Teďka jsem to našel jenom v zásadě v deníku N a ten dozimetr se nikde moc neprobírá. Odstoupení Roberta Fremra. Tam zase ten dvojí metr je v tom, že si představte, kdyby ho navrhl Miloš Zeman. No tak to, to by byl vyrvál. Že se vrací v 80. popírání komunismu, Hrozný. To by byl povyk. To by byl skandál. Teď to na mě jakoby vyvolává dojem, že se to svedlo hodně na ten panel poradců současného prezidenta a na toho právníka Kyselu. A, a pan prezident z toho je jakoby vyňat. Takže zase, když to porovnám, tak u Miloše Zemana se mu vyčítala jako jeho personální politika a jakýkoliv přehmat jeho podřízených, tak se to vyčetlo jemu. Tady, když se podíváte na tu komunikaci, tak se to hodně komunikuje, že ten panel poradců prezidenta Petra Pavla v tomhle z tom udělal chybu, přešlap a tak dále. Ne, že ten prezident, že prezident je nakonec ten, co to přece podepíše a pošle to. Jo, jenom připomínám, že v Senátu eh, prošel eh, kandidát Fremr. Poslední dvojí metr odstoupení ředitele IKEMu, reakce ministra zdravotnictví a to, jak jsem tady řekl, že mluvil o těch prověrkách, kde prokazatelně v tomhle tom nemluvil pravdu, tak zase si zkuste v tom představit, ještě v souvislosti s tím nedostatkem léků, jaký tlak by byl asi na ministra zdravotnictví, kdyby byl za ano. To jsou za mě prostě, a se nám nikdo nezlobí, dvojí metry od začátku do konce, a my máme před sebou poslední poslední rubriku. Mám pro vás připravené dva zajímavé komentáře ze sociálních sítí. První Dominik Hašek. Už to vemu v rychlosti. Princip kolektivní viny, to už jsme si řekli. Ten se někdy smí, někdy ne. Tady jde Dominik Hašek ještě dál. Ten by ještě navrch, kromě toho, trestal. Dominik Hašek, odpovídající trest Kvůli jejich práci tam umřou lidé v jiných zemích. Míněno ti, kteří třeba hrajou hokej v Rusku. Jo? Takže trest mezi dvěma a 25 lety, případně za majetek, zabavení majetku, si myslím, že by byl odpovídající. Znovu opakuji, kvůli jejich práci, práci v Rusku, umírají spojenci Ukrajiny a náš život je nebezpečnější a dost možná i naši občané to mohou odnést. V podobném duchu jsem viděl, že on měl i rozhovor, kde řekl, že by NHL, které nechává hrát ruské hráče, že by měl zaplatit miliardy za ztracené životy. Jako opravdu nevím, co, kam až, co se všechno Dominiku Haškovi honí hlavou a kam až to chce jakoby dospět. A to je přesně ten kobercový, kobercový jakoby nálet. Jo? Všichni Rusové mimo Rusko jsou zlí, špatní z důvodu národnosti. Jo? A v tomhle tom případě on kritizuje, což já do jisté míry tedy taky, jakoby české hokejisty, kteří hrají v Rusku, ale to je nějaké morální odsouzení, ale ne, že by někomu hrozilo 25 let a zabavení majetku. To mně přijde už jako, že že, že, je mimo. A jako, omlouvám se, tohle není možný. Tak, druhá věc, kterou jsem tam doplnila aktuálně. Jo. A to je, to jako je za mě zase neskutečný, to je tweet šef reaktora Seznam zprávy Jiřího Kubíka. Já jsem s ním, jak tam vidíte na té fotce, v tom tweetu byl v událostech komentářích. To byl pátek. Vidíte, jak se nám to krásně se nám to spojí. Všechny ty maléry, kauzy, průšvihy, průšvihy a, a, a průsery, Omlouvám se za ty výrazy, které jsem tady zmiňoval na začátku, i ve dvoji metru, tak se pro měly probírat v událostech komentářích. Nicméně do událostí komentářů nepřišel nikdo z pěti koalice, takže tam zůstala prázdná židle. Proto je tam ta mezera mezi mnou a Jiřím Kubíkem, vidíte to tam, jo, prázdná židle, nikdo nepřišel to nějakým způsobem vysvětlit, obhájit a tak dále. No, já jsem to kritizoval. Protože já si pamatuju, když jsem byl koaliční poslanec, tak jsem chodil, ač třeba nerad, často nejenom pro, kvůli odborným věcem do událostí komentářů, exekuce a tak, ale k tématům, k, které byly tohoto typu. To byly to kauzy. Čapí hnízdo, střed zájmů, demonstrace milionů chvilek proti tehdejší vládě a podobně. Bylo to nepříjemné téma, bylo to nepříjemné tam sedět, ale šel jsem tam, stejně tak jako moji kolegové. Teď je tam prázdná židle. Za mě malér. Takže máme kontext. Maléry této vlády, jeden za druhým, odmítají převzít odpovědnost, mají nulovou sebereflexi, to je to, co jsem říkal úplně na začátku, takže nejdou do televize, odmítají účast. Jo, to je kontext. A výsledek je, že stejně si Jiří Kubík najde prostor, aby skritizoval ano. A to je ten tweet. Takže, když nikdo z vládních politiků není schopen přijít do události komentářů diskutovat o kauze ředitele IKEM, ani o bouřkové seanci Blažek Nejdlí, je to srabáctví. A tam, podle mě, by to mělo skončit. Ale když se zástupce hnutí ANO ve vysílání horlivě domáhá vyvození politické odpovědnosti, je to pokrytectví. Takže, jak říkám znovu, tato vláda a její politici mají jeden malér za druhým, odmítají chodit do médií, to nějakým způsobem vysvětlovat. My jsme to dělali, já osobně jsem to dělal. A Jiří Kubík přesto všechno v tomhle kontextu ten tweet vlastně rozdělí, že skritizuje pěti koalici, ale i ano. Takže to je vlastně 50-50. To je neuvěřitelný. Co bych tam jako měl jít jako do té televize? Měl bych tam jako říct, máte tady jeden problém za druhým, ale my jako opozice, my jsme jako úplně v klidu. A to jsme se fakt jako hlídali, já jsem vám to jako řekl. My jsme, tady, eh, my jsme, tady, nezačali demonstrovat, my jsme tady nezačali organizovat protesty, my jsme nevyzvali k rezignaci Pavla Blaška nebo něco podobného. To samé u primátorky Brna. Troufám si říct, že jsme se chovali velmi střídně. Dokonce někteří novináři kritizovali, že jsme mírní. Takže my jsme mírní u některých novinářů. Proč jste tak mírní? Že vy chcete s tou Odeskou spolupracovat. Jo? Takovýhle náznaky. A u jiných novinářů, Jo? Nás kritizují, že to je těcky, že chceme, aby se, vyvedla, aby se vyvodila politická zodpovědnost. To prostě to je neuvěřitelné. Takže já jsem tam měl přijít, sedět a říct, no jo, tak to víte, tak se to někdy stává, no? tak jako... Co mám, mám na to říct? Asi takhle jsem, takhle jsem měl sedět v tom studiu. A nebo ještě lépe, měl jsem taky odmítnout asi tu účast, abych jako držel basu a byl by tam dvě prázdné místa. To je prostě neuvěřitelné, tady vidíte, to je neskutečný že prostě šéf redaktor seznam zprávy, který teďka prostě rozjeli ty dvě kauzy, jak ten IKEM, tak to setkání Pavla Blaška s Martinem Nejedlým, tak to chce jakoby že vyvažovat, tak tam do toho zase jako prostě nalepí e, nějakým způsobem ano. Takže ano, je, je pokrytecké, když jsem se horlivě domáhal vyvození politické odpovědnosti. Ne, tak to puste ty události komentáře. Horlivě, fakt ne, jenom jsem to komentoval. Horlivě jsem až tady. Teďka na, reaguju na tenhle ten komentář. Omlouvám se, dneska to bylo dlouhé, já za to nemůžu, je to dáno těmi, těmi událostmi, takže se s vámi takhle v rychlosti loučím. Připomínám, že i přesto, že je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a opět příští pondělí mějte se samozřejmě.